Kam ty vlastně jedeš? K dědovi, pod jezevčí skálu. Pojď si ke mně sednout. Ty jsi Straka, Venův syn? A jak to, že jedeš sám? Jinak to nešlo. V hajovně už mě všichni čekají. Děda, Brok a Líza. No ne, starý Straka tam má nějakou ženskou. Ale ne, to je Senka. Podívejte se. Na tu se těším nejvíc. Aha.